Co může učitel přinést? Tak já myslím, že učitel je už tak jako tak veřejně činná osoba. Je zvyklý mluvit s lidma, jednat, vysvětlovat, argumentovat, diskutovat. Co se nám podařilo nejvíc? Určitě to, že i přes velkou investici do UFA máme vytrvale přebytkový rozpočet. Trutnov sází na vzdělání, to je vidět už v mateřských školkách. Trutnov nemá na rozdíl od jiných měst problémy s kapacitami školek. Kandiduji zastupitelstva, protože jsem trutnovák, mám rád naše město, chci aktivně ovlivňovat dění ve městě. Kromě toho, že jsem učitel, jsem i táta 2 malých dětí. Záleží mi na tom, v jakém městě budou vyrůstat a záleží mi na tom, aby i oni mohli jednou říct, máme rádi Trutnov. Kromě obecního zastupitelstva kandiduji i do Senátu, protože v tom vidím příležitost zastupovat zájmy města i na celostátní úrovni.